dej like a odběr. Díky. Takže zdarek lidi, tady u nového videa jsou tady i titáni zase. Jsem tady zase s tímhle malým píčižvíkem. A Dominik jakoby s náma hrál, ale měl totálně špatný mikrofon, takže tak no. Takže Dali jsme ho ban. Každý vole. Tomu tak bylo. Tak jsme v píči. Už zase. No ne asi. On mi ho omráčil. Velká 1050, vole. No, ty jsi 1050 sebe. Co je? Nic. Vůbec nic. Nic jsem neřekl. To jsi neslyšela. Read my root by right. Čím je to o půlnoci? Cože? To jsem ještě nezažil. My to točíme o půlnoci. To se snažím. V 1 ráno, jo, když tak. Se koukni, kolik je. Je 55 50. No jo. Root mind. Ne, on mi ho zase omračili. V pohodička. Hadové. Já zase zabiju čum. Nikam nedojel. Takový malý špidebík ho zabila. Tam takhle asi. Those in the blame die, even go today. I stay and die. Right. Hele, Jako už jsou ti větší. Fyzi, máme tady problém. Fyziku je to problém. Už jsou tady. My máme problém. Něco se tu pokazilo a není to malý. Něco jsme tady se posrali a něco on mi ho posralo. omráčil. A on mi ho ten mrv omráčil. Já jsem se zase postaral. No, tak jsme píči. Tohle už vím, to bude bolet. Stavím raketu. Takže lidi, teď doslova prohráváme, já dám skip wave. Nevím, co tady dělá on. To jsi posral, on jde tam, on tam jde. RP týpka hrát toalety. Drž hubu. Asi tak. Hele, tohle bylo RPčko. Tak stačilo zjíst. Lemonový Vesta. Když nepomůže. A seš klidu. Když nepomůže Vesta, 8, kvit 8 je cesta. A stačí zjíst. Moje maminka mě volá na oběd. Je půlnoc. Kámo, tak to jsem neviděl takového dementa. Dali jsme to? Dám na půl, částečně. Prohráváme, strašně prohráváme. Úplně strašně prohráváme. No asi kámo. Ty vole, tak to jsme posrali. Ale hodně jsme to posrali. Homie, mám pocit, že jsme petli. Posral jsi to sám, no. Počkat, nedá. Posral jsi to sám. Homie, mám pocit, že máme problém. Myslím, že humíku máme v píči. Dobrý, nebudu si tady hrát na Fiziho. Protože Fizi raketa. Kamo, ty běž, ale nespívej tady, letím raketou na Mars. Jo, ty máš chci oběrat. Ty máš chci oběrat, a on má něco o milion, to ani neřek dobře. Čau, Fizi. Tak tohle úplně stejně, takhle to úplně říká, ten nevím, jak se jmenuje. Fizi. Ty vole, ty to už já zapomněl. Jméno ani nechci vědět. No, tak to líbni, už to líbni. Ne, to je zbytečný. Já už dávám autoskip. Je to zbytečný. Já už dávám autoskip, protože vím, že jsme to posrali to. No, konečně máš někdy pravdu, protože oni
Já dám také autoskip, protože na to nemám nervy. Stejně už to bude, Protože, nevím. protože oni mají ty guny a oni... Si tak, kámo. Jako ten konec bych je mohl trochu pozastavit, ale nevím. Musíš šetřit 1,5, kámo. Dělej, kámo, sám Mám to dost. díky. Mám 1,5, dobrý. Tohle bychom mohli dát. Mohli bychom to dát, kámo, mohli. Ale nemohli. Dobré, dej pryč autoskip, dej pryč autoskip. Mhm. Můžeme to ještě zachránit. Můžeme to ještě nějak lerpet, jo. Zachránit. Ale já ti to rpím, ale tím stylem, že ti ty minigany totálně vojebou. Tak Vomráčili to ti ho. nerpíme. Kam za chvíli On vomráčili. to nerpí. On to nerpí, ban. Jasně, ban, kámo, ban. dejte mu ban. Kámo, pojď. Dejte mu ven. Jo. Jsem úplně zarvolý. Ale máme tady menší problém. Kámo, ten mikrák to normálně ani nezabral, vole. No, Nebo počkej. tak, Nebo a jsme počkej. v prdeli. To ti doslova Pytli. říkal a prohlášuju, že jsme v píči. Tak čus. Pojďme. Dobré lidi. Tak, asi pojď do lobby. Tady to A bude tam to možná asi být taková ukončíme. ukázka, jak být dement. A jak se stejně nezdávat. Ještě si jdeme No, otevřít. tak tady vidíte mistra, toho černýho. Dostali jsme gift, běž do inventáře a tam máš gift. No, dostal jsem taky úplný hovno. Já jsem to dostal to stejný. Jsem to říkal, že dostaneme úplný hovno. Hm. Ale žádný nemáme. Protože jsme chudí. Já mám prachy. Na co, ale tak na 5, nevím, ale dementů. Dostal jsem infarkt. Cože? Koukej se na mě. A můžeš promluvit? Yes. Já zase teď. Si ho nech. Ale ale on tam má 1%, má tam 1%. Jedno sice procento, jo. Ale kámo, není to ten nejlepší, protože ten nejlepší kámo dává, když je na maximum třeba 20 000 damage. A pojď ke mně, vole. Ne 15 000 damage. Takže lidi, No, tady to je konec videa, doufám, že jste si video užili, nezapomeňte dát like a odběr a čus.